Speed average. Ty vole, tam jsem poupěl tak kokot, to jak šulím, protože tam je díra, ale... kolik jich je? 18? 13? 18, jestli jde dobře. Ty vole. Tady se mi hodilo to hromadný prokletí, co mám ve městě, tyhle. No. Tohle bude bolet. Možná přijdu o všechny Fénixe. Možná i hromadný chýt, ne, ty vole. Nebo ohnivou kouli, ne? Tam by je mohl docela dát, jako, když mě jsou hodní. Jo, kdybych jich měl, ty vole. 6 se jich zabil. Pak to je docela dost, ale 6. Teda 6, počkej, 9 jich zabil. Jo, ale počkej, to jsem zabil asi na dalšíma, ne? Jep. A já to zabil na začátku. Au, to bude bolet, 48. Já si budu muset stáhnout možná ne. Jako chytnul toho Fénixa. 21 bodů, Si budu muset někoho obětovat. Já provedu jednoduchou taktiku. Takhle. 12. Tak, kamarádi. Požehnání. Plus. Jak problematické. A jdu po Fénixích, takže mi chcípnou Fénixové. A Fénix dole. Ty vole, nedojdu o krok, to mě docela teďkom dozajalo. O, zabil mi dva trpajzlíky. Chcípni hajzle. A lučišníci si je dojebou, protože měli velkou radost. U jednoho Fénixe jsem přišel. O, expert logistika. Konečně můžu se hejbat rychle. Co je kurva tenhle artefakt? By mě zajímalo. To je nějaká lampa džinová, ne, nevím. An old seaman tells you a tale of an enchanted masthead that he used in his youth to rally his crew during times of trouble. He then hands you a faded map that shows where he hid it. After much exploring, you find it stashed underneath and... A co to do prdele dělá? Boost your luck and morale by one in sea combat. Jo, zvyšuje mi to o jeden stupeň štěstí morálku. Při boji na vodě. Tak to je trochu... Kvůli tomu jsem krvácel. Jo, pyramida nebo sfinga je něco, že ti to dává... Že ti to dá otázku a když to neodpovíš správně, tak ti to sežere hrdinu. Excavation, co to do prdele je? Vykopávky nějaký. 50 draků. Máš možnost tak on neodpovídat? Ne. To je prdele. Tady ten hrdina na cestě předat dva skurvený základní lučišníky. Co je divný kvítko tady? No já nemá cenu cokoliv kupovat ve městě, stejně. To zhatí, vole. Nějaká svině. Počkej, mám na to místo? Místo, dobře. Titán, jestli je jeden, tak klidně. To bude rychlej boj. Je jeden, no. To je bude rychlej boj, ano, samozřejmě. Tak. Jsem dostal jednoho kostlivce. Z jednoho titána jeden kostlivec. To musí být velký kostlivec. ty vole. Malý oko. To je... Pičo, to si děláš prdel. Orlí oko je nejhorší dovednost ze hry a balistika, pokud ti to na tom hrdinu nějak nepotřebuješ, je taková druhá, takže máš
mezi dvouma opravdu na hovno věcma teď komu výběr. Orlí oko nepoužiješ nikdy. Kouzelná spona magie. Zvyšuje sílu kouzel hodiny o 3. Ty jo, no to je pro tebe hodně dobrý, ty jsi měl slabý. Zástup hraničářů, sleduj jak zase utečou. Tebo každý fot utíká. Samozřejmě. Mana, ale to už je na maximum. Dostal z toho Seira. Dobře, vy si tady můžete stát do Aleluja, vy si můžete jít povídat spolu. Tak, zůstaňte tady. A... Já nemám ani drahokamy, ani rtuť, takže si myslím, že fakt nemusím... Jo, vůbec se s tím nese, předej tak. Jedem. Ty jsi mi sebral rtuť, ty vole? Ne, proč? Jo, tuhle tu. No, na začátku hry. To jsme se tenkrát domluvali, že potřebuji rtuť. Jo, tak dobře, tak to se... Protože já jsem byl na tom ostrůvku, kde jsem neměl nic. Měl jsem ostrůvek, na kterým jsem měl dřevo a kamení, to je všecko. Dobře, tak to... To se docela blbě řeší. Počkej, to už mám jenom jednu, ty vole, rtuť. No nic, to je jedno, tak jako pátou věž hod mít nebudu srát na to. Uložit, blablabla, předat páchanu. Já nic dělat. Já nevím, co tady tohleto dělá. Jdu zjistit, co dělá pyramida, vole. You come upon the pyramid of a great and ancient king. You are tempted to search it for treasure, but all the old stories one of fearful curses and dead guardians. Will you search? Of course I will. You come up... Routing expansion of the pyramid has been completely empty. Bad luck. Teď mám smůlu? Pyramid raided minus 2. No já to nemůžu nahrát vlastně, že jo? Vezmeme multiáku. No dobře. Mm-hmm. Tak já půjdu sem. Co mi... Ne? Co je tady dál? Zkoumající hrdino, zkoumej. Prý hovno. Ještě tak vidím na mapě sebe. Kde se na upíry? Jak se přišel? Uložený to je. Máš tak. Ahoj, tempe. Málo. Natasha. To je moje průzkumnice a už mám proskoumaný celý ostrov, takže bych ji klidně mohl nechat zastřelit. Nebo ti krás věci. Co jít proti sobě? Nedomlouvali jsme se, že půjdeme, jakmile porazíme nepřátele, že půjdeme proti sobě? Ne, nedomlouvali. Škoda. Bych použil slepotu na kotlivce. Nebo možná líp slepotu na líp. Bylo, viď, vole, abych ješel. Je to vyžel, cíhat. To pak. Ale tady mi OBS pěkně zčervenalo. Znamená, že to může dropnout frame, že by to bylo na síti. Ale ještě stále. Což je vlastně jedna, protože... No, většinou, když to takhle zčervená, najednou si čeho si nějak může taky znamenat, že jako mám problém s připojením. Když chce, abych jako se nalepil z tým spíků, ze hry, ze všeho pevně. Eagle Eye, taky pěkný tempe. Že jo. Jo, to je super věc. Ber dvakrát. Ber dokud můžeš. Předávám. Tak, teď už to bude rychlý. Znalosti plus 1. Magický šíp, výborně. To není špatný kouzlo. Již navštíveno. Teď můžu tohle trpat zbytka mrňavýho a tím to pro mě končí ten dach. Vytečně. Jdu schválně do jeskyně démonu. Jak moc to bude bolet. Bratr přijel. Aha, tak dobře, opravdu kolem 11. teda. Já si pak vypnu mikrofon, abych mu to řekl. Jak se svoje evidencovat tady bylo to takovým sektorem, nikdo už to vybral. Shine of the Tilt Cycle.
To je trochu složitější. Zacihloval jsem si druida. Byl jsem si téměř jist. Plus... Že půjde na druida. Výtečně. Au, tohle bude bolet, tohle bude bolet, tohle bude bolet. Dva mi chcípli, kurva. Hajzle. 7, 3. 11. Dobrá morálka, hajzle, chcípni. Koho mám označený? Fénixe. Pokud možno nezabít svoje vlastní. Výtečně, flus. Ožich mrtvého jsem dostal kouzlo. Pojď mi donést ty moje dva střelce, vole. Který jsem nafasoval ze zhora. Máš tak. Už jsme v podstatě u konce, doděláme tady tyhle instituci v rámci samotné. No a ti, nevím, jak dlouho mi zaberou ti zelení draci, ale ten nepřítel už mi nezabere, máš asi moc dlouho. Teď to jede rychle. Jop. Joj. No protože já musím doběhnout nahoru k těm paladinům, že jo. To není co, jako. Je, já jsem si ho neuložil. Musím možná s jedním hrdinou, jako. Kurva. Tyhle, 15 draků proti sobě mám. Jsou jeden pak, nebo ne, jsou dosti není. To není 15, vole. Tyvo. 5, 4, 4 není 15. No dobře, skoro 15. 200 zdraví, útok 25 až 50. To je 13, jestli tě to zajímá, takže tvoje šťastný číslo. No, to vidím, podívej se na jejich statistiky, vole. Útok 12, obrana 12, zranění 25 až 50. Ano. Počkat, tady na rychlost jsem se chtěl podívat. Rychlost je průměrná. Já jsem velice rychlý. Tyby, oni mají attack skill a defense skill pomalu, jak mám já, jako za hrdinou, tyby. Takže no, tak já mám defense skill jako 21. já mám drakobíce kouzlo. Fakt jo. Ano, já mám kouzlo drakoběc. Jo, a jo, Dragon Slayer. A ten mám taky, tuším. Tak schválně, kamarádi. 11 Fénixů proti 5 draků. Myslím, že ti draci stále vyhrávají. Plus. Kolik jich zbývá? 48. Co kdybych zabil? Jednoho, ano. Do očekávání. Plus. Plus. Tak, jenom jeden může jít za mnou. Ten druhý půjde na tyhle, au. 7 druidů a 14 velelfů. Plus. Další kolo, že jo? Jenom 3, ne, kecám. 4, 3. Druhýho drakobíce. Všichni jsme drakobíci. Oh! Chcípni. Ohohoho! Hráp! Au. 4 dole. Možná to za to ani nestálo. Jdu na tohohle. Ale on mohl zatočit na nás. A trpaslíci dojebou toho draka. Oho, ty vole, 12 vele elfů a 18 velec velfů.
Mysticismus expert. Co dělá ten artefakt? Kinetický, já víš, jak je to paralýza. Dejme tomu. No, tady je Throng Grand Hells. Throng of Grand Hells, Souls of Thrones. Jo, tohle bude zajímavý. Ještě možná kuknu tyhle nejdřív. Tady je váza. Je počkat, já můžu jít s tím, ale... Ne. Tak. Uložit hru, 86. Tak jo, své draky jsem porazil. Sundali mi teda spoustu... Teď to sleduju, jo. Doběhnu sem, jo? Tak, ano. Teď nikdo nemá logistiku. A... Držu hubu. Nintendo 64, máš tak. Takže ty liče, než doběhnu na ty liče, tak ty se zdrhnou, takže pak můžu to akorát na ty paladiny. Fajn. To město ještě teda bych mohl aspoň. Město bude sranda aspoň. Tyva, tady je stovka velelfů. No předovnou mi zdrhli. Chcou po mně 30 tisíc, aby se ke mně přidali. 25, tak to fakt 25 ze 100. 30 tisíc, co? Mám. A mám 54 velelfů. Máš jo. Hehe. Aha, to byl boj. Ten boj, který jsem se bál nejvíc. To si uložím.